svý bych filantropických aktivit vybrali nemocnici. No já jsem se k ní dostal tak, že asi na začátku bylo, že ta nemocnice zkrátka se ptala, no, kdo by nám mohl pomoct. Přál si, myslím, snad to nezní nějak pyšně, že bych jako měl být tu spousty věcí vepředu, že bych je měl nějak podporovat, že bych měl být na jejich špici. Dobrý den. Prosím. V dnešní době je strašný nános pochybností a pořád se o všem se pochybuje a všichni všechno rozkrádají a kradou a nic nemá smysl. No a tak je potřeba těm lidem vysvětlit, že tohle to je akce, která smysl má. No. Tak rád bych byl strážným manželem tohoto kraje, ale to mě samozřejmě k tomu chybí sebevědomí, protože to bych se příliš povyšoval, takže byl bych rád, ale nemyslím si, že jsem. Já si myslím, že je víc než strážný manžel tohoto kraje, že je strážný anděl na úrovni celé země. Základní věc, o kterou se snažím, tak je ta, abych až jednou, říká lidově, natáhnu bačkory, tak aby ta moje bilance, ta čára světová byla pozitivní a abych toho udělal na světě více dobrého, než jsem udělal špatného. Kvido Štěpánek je průmyslník, vynálezce a filantrop. V Jablonné nad Orlicí ho zná téměř každý. Už od revoluce zde úspěšně buduje svoji firmu s ročním obratem přes 1 miliardu korun. Vedle pomoci lokální nemocnici podporuje i místní hospice a postižené děti, posílá humanitární konvoje na Ukrajinu a zvelebuje památky ve svém kraji. Na filantropii ročně věnuje přes 3 miliony korun.